Ahoj, já se jmenuji Honza Šimonek, jsem z NetSuite, jak jsme byli koupený reklem. A přišel jsem vám něco povědět o to, o Test Driven Development turnaji, což je takový téma, který jako není tak jako dohloubky nebo nemá takovou váhu jako většina těch témat, který tady zazněla. Je to prostě naše taková hříčka, kterou si jako organizujeme v NetSuite. Tak nějak já jsem to teďka organizuju, když jsem s tím teda nezačal. Je to jednodenní programátorská soutěž, kde prostě dvočlenný týmy si sednou a prostě kódějí nějaký jako AI do jednoduché hry. Jestli znáte třeba Coding Game, tak to je jako kdyby něco podobného, až na to, že tenhle ten event vlastně probíhá real time, prostě všichni lidi se sejdou na jednom místě, já jim tam odvykládám ty pravidla a oni teď přemýšlejí, jak to nakódit. A je to jako kdyby jednodenní akce, takže potom jednom dnu prostě máme nějakého vítěze. A já vám teďka pustím video, což je replay z jedné hry, a což je jako dobrý způsob na to, abych já tady nemusel povídat celých 10 minut. Ty světlý čtverečky jsou jako nějaký resource a to se jako sbírá, plus jsou tam ty exploze, že si můžeš rozhodnout, že explodovat. No, jo, to se můžeš jako kdyby hýbat, anebo si můžeš dát jako explozi a tím zničíš ty resource a všechny ty boty okolo. A, jo, a můžeš mít neomezený počet agentů, můžeš se spawnovat. Jo, nebo to záleží, to si taky můžeš vybrat. No. Jo. Ale ty pravidla tady zase tak nehrajou jako kdyby roli. Spíš jako kdyby, co je tady jako zajímavý. Jo, já se k tomu možná pak ještě dostanu, ale víceméně ty pravidla jako kdyby jsou nastavený tak, aby to bylo jako kdyby zábavný. Aby se to hejbalo, aby to bylo něco tam jako vidět. Aby to bylo trošku adrenalin a podporovalo to soutěživost. A snažíme se to udělat tak, aby ten test-driven development a to párování a tyhle ty jako kdyby good practices coding tak byly jako kdyby výhodou, což bohužel ne vždycky je pravda v reálném světě. A jak to děláme, tady tyhle ty věci? Tak hráči nemají k dispozici game engine, to znamená, oni si tu hru nemůžou spustit. Oni musí jako kdyby nějaký čas, dávám jim jednu hodinu, před každým kolem, tak oni jednu hodinu kódějí a nemůžou si to spustit, takže musí psát testy, když si chcou jako kdyby ověřit to, že to bude dělat to, co jako chtějí. A po té jedné hodině, tak já si stáhnu všechny ty boty jakdy na server, všechno se to spustíme jako proti sobě a pak já jim ukážu ten replay a oni tam vidějí, že jim to dělá něco úplně jiného, než si nakódili. A nebo že jim to třeba funguje v té jako lepší situaci. A takhle jako kdyby to opakujeme třeba 5 kol. Takže jako kdyby 5 hodin, jako kdyby fakt oni takhle valejí a zlepšují ty boty a ať se dívají na strategie soupeřů. No a ty pravidla hry se snažíme nastavit tak, aby to právě bylo jako kdyby jednoduché na vysvětlení a aby se za tu první hodinu před tím prvním kolem stihlo nakodit něco, co se aspoň nějak hýbe. A jo, na konci jsou nějaké ceny, třeba když to děláme jako na venkovní akce pro veřejnost nebo pizza, no, tak to je takový dobrý. A je to víceméně, tato hra se snaží tak trošku suplovat to, co nám jako kdyby chybí v tom, v té běžné práci jako v ERP, co jsou jako kdyby ty, to je prostě rychle vidět to, co jsme nakodili, jo, a ještě, aby se to třeba hýbalo a vybuchovalo, jo, tak to je úplně jako super, jo, prostě. V ERP prostě nejsou žádný exploze, jo, tak. No teda, když jsou exploze, tak už je to špatný, tak spíš takhle. Možná teď se dostaneme lehce jako kdyby k tomu, jak to funguje ta infrastruktura, což je teda jako věc, kterou všichni z vás byste tady vymysleli jest tak za 5 minut, takže tady na tomhletom high-tech obrázku vám to za minutu zhrnu, aby to pro vás bylo stále efektivní. Tady to je ten jako kdyby pár těch soutěžících, který ten svůj kód na začátku si stáhnu nějaký starter package, který jsem jim připravil, který je jako kdyby nějaký jako apičko,
který umí ty pravidla má v sobě. A oni to kódějí a pak to pušou do nějakého Gitu a tady jsem já, který ovládá ten game server a pomocí nějakých jako šelových skriptů si jako všechny ty AI stáhne a ten AI běží jako samostatný proces na nějaký TCP/IP server a je chytají nastartovaných, jako jsou všechny. Ono se to všechno spůlne, zbuildí, nastartuje, pak to běží jako ten server a ten game engine je prostě klient, který jim posílá ty aktuální game statey a ty AI procesy jim vrací jako ty tahy, které jako chtějí zahrát. A výstupem tady toho všeho, tak jsou nějaký javascriptové fajly, které se uploadují na web server a tam se jako kdyby zobrazují do nějaký tabulky se score anebo do toho web playeru, co jsme viděli na tom videu. A mezi tím, co já tohleto strašně rychle dělám, tak ti hráči akorát od toho svého počítače přijdou k nějakému projektoru, kde se pak všichni společně podíváme na ten záznam. V lepším případě. V horším případě mi se tady něco pokazí v tom buildovacím skriptu, nebo někdo zapomene pushnout a pak panikaří a já to musím přebuildit znova. Takže je to všechno udělané tak, aby to bylo jako co nejjednodušší. Takový co nejvíc bulletproof. A abych třeba tohleto měl taky pod kontrolou na svém počítači. A protože když se to takhle dělá jako kdyby live a teď oni tam všichni čekají na ty výsledky a teď se prostě něco kazí, tak je to takový docela jako nervózní, takže fakt se to snažím držet jako něco nejjednodušší. No. A teď možná se dostaneme k tomu, proč to děláme a jak to děláme a tak. Je to jakože interní eventy děláme jako team buildingy, právě to, že si suplujeme ty exploze v tom ERP. A jsou to i jako akce na venek, takže nějaký recruitment, nebo spíš PR akce. A myslím, že nikoho z toho jako přímo se narekrutovat nepodařilo, i když jakože pro recruitment jsou to kontakty na potenciální kandidáty taky. Ale spíš to šíří nějaký povědomí o firmě a snažíme se jako kdyby sdělit tu zprávu, že i jako v ERP jsou exploze. Takže nejsme zase tak úplný suchaři. A tady je jenom napsaný, jako kde všude jsme s tím byli, ještě na začátku s kolegou, když byl ještě v NetSuite, teď už to dělám sám. Třeba v Brně už to bylo třikrát, interně dvakrát recruitment a tři konference DISC, což je akce, kterou pořádáme v Brně. A v US a v Kanadě, tak jsme měli takový road trip zájezd, kde to bylo čtyřikrát a teďka právě v Praze bude v prosinci nebo v lednu tak nějak velká akce na právě taková spíš PR lomeno recruitment a tam bude třeba i měsíční online kolo, že vlastně ty botiny se nebudou submitovat online, ale bude to nějaký jako webovou stránku, kde se jako kdyby ty kola budou dělat průběžně. A pak bude ta jednodenní akce jako kdyby na místě v té pobočce toho Reklu v Praze. No tady třeba na této adrese, tak je třeba z té poslední diskové konference, která byla asi měsíc zpátky. Tak kdybyste se třeba chtěli dozvědět o tom něco víc, nebo třeba jak vypadá jako kdyby ten starter package, no tam jsou ty replaye, tak se můžete podívat tam. A je to jako záležitost, kterou děláme spíš tak jako pro zábavu, ale máme z toho dobrý ohlasy. Takže vám to říkám jenom tak, že jste se třeba mohli inspirovat a když někomu chybí exploze, tak se to může nahradit takhle. A jo, ještě jsem zapomněl ty pravidla. Máme už teďka čtvrtou verzi těch pravidel. A je to celkem challenge to vymýšlet, ale celkem se to daří. Začínali jsme třeba s hrou Tron, což je hrozně algoritmicky zajímavý problém, zvlášť když je tam takhle 8 těch hráčů. A takže, ale stejně za těch 5 hodin na nějaký pokročilý algoritmy můžete jako zapomenout. A snažit se to nakodit tak, aby to jako nevyhazovalo žádný výjimky, aspoň to chodilo tak nějak trochu. A já ještě mám 30 sekund, ale už je nevyužiju, takže se můžete ptát. Jo, to je bohužel naše interní záležitost. Já jsem to vyvinul jako zaměstnanec, takže to jako nemůžu dát ani k dispozici. Ale to je ten game engine, ale to aspoň ten starter package a to. A jako není to věc, kterou by člověk jako nenakódil třeba za týden, no. Takže jako není to rocket science. Takže to jenom v Javě.
Jo, ty starter package tak máme třeba jako ve třech jazycích a protože jsou to samostatné procesy, tak to nevadí. Že vlastně mají ten stejný komunikační protokol. Jsme měli Java, C Sharp a Python. A jednou i PHP, ale co jsme pak škrtli. Tak jo.